dostat také předsednické křeslo v rozpočtovém výboru. Po dnešním jednání představitelů obou uskupení to novinářům řekli předseda poslaneckého klubu ANO Jaroslav Faltýnek a Filip. Na Strakonické ulici v Praze způsobil dopravní nehodu muflon. Z místa utekl a běžel dále ve směru na Smíchov. O jeho odchycení se snaží strážníci z pracovníky záchranné stanice. Zvíře však zatím uniká. Oznámení o muflonovi pobíhajícím po Praze přijala městská policie krátce před 1 hodinou odpoledne. Obchodní dům bude v barvách Trikolory. Stane se tak při příležitosti svátku 17. listopadu. Speciální osvětlení v barvách Trikolory zpestří obyvatelům a návštěvníkům Zlína pohled na Batěku. Tentokrát bylo.
Tomku může připrknout až 20 centíků nového sněhu, no a sněžení, jak jsem říkala, může být i podzámčí, takže už budeme spadit už mimováky. No a řekneme si v pondělí, zatím rosničky vysílají takovéto zprávy. Pojďte se společně zahřát s parádní muzikou, společně s námi na rádiu Zim. Ano. 5 litrů, 10 litrů, 15 litrů, 20 litrů a všechny litry jsou teď se slevou díky Shell Club Smart. Získejte slevu na palivo s věrnostním programem Shell Club Smart. Sleva na litr paliva jen za 1 W. Každé tankování se Shell Club Smart se vyplatí.